Jedním z nejoblíbenějších míst v celém domě bývá venkovní terasa. Rádi na ní odpočíváme, čteme knížky nebo si na ní hrajeme s dětmi. K tomu, abychom se na terase cítili opravdu dobře, nám pomáhají i markízy. Jak ale vybrat tu správnou, to se dozvíte právě teď. Venkovní markízy používáme nejčastěji k zastínění. Ochránit před sluncem můžeme plochu až 7 metrů na délku a 4 metry na výsuv. Největší výhodou markíz je, že záleží pouze na vás, jestli terasu zastíníte úplně celou nebo markízu roztáhnete třeba jen do poloviny. Markízy ovládáme dvěma způsoby, buď motoricky nebo ručně klikou. Při motorickém ovládání, které je dnes běžnější, používáme vypínač nebo dálkový ovladač. Markízy jsou stabilní a odolné, protože jsou vyrobeny z extrudovaného hliníku. Proto nejsou tak těžké a dají se kotvit do zdi, dřeva nebo jakékoliv konstrukce. A to dokonce i do zateplení. Stačí použít chemické kotvy. V nabídce máme přes 100 barevných provedení. Podle čeho tedy vybírat? Především podle fasády a venkovních barev. U výběru mysleme na to, že jakou barvu si vybereme, takový bude i odstín pod markízou. V úvodu jsme si řekli, že nás markízy chrání před sluncem. Některé látky ale můžeme ošetřit povrchovou úpravou Clean Guard, díky které bude markíza chráněna z velké části i proti vodě a nečistotám. Všechny látky jsou impregnované proti plísním a není potřeba je udržovat. Pokud látka zmokne, druhý den stačí markízu roztáhnout a nechat ji vyschnout. Při silném dešti však doporučujeme mít markízu zataženou. Pojďme se podívat na konkrétní markízy z naší nabídky. Jasmína je markíza bez nosného profilu a bez krytu návinu. Ideální je na menší plochy do délky 4,8 metru a výsuvu do 3 metrů. Stella je velmi oblíbená markíza, která má nosný profil. Je pevnější a proto i vhodnější do větších rozměrů. Do délky až 7 metrů a výsuvu 4 metry. V základním provedení nemá kryt návinu, proto ji doporučujeme do prostorů, kde bude její tělo chráněné. Stella Plus má stejnou konstrukci jako Stella. Označení Plus znamená, že látka i konstrukce mají polokazetu. Můžete ji namontovat i na zeď, kde nad markízou není žádná střížka. Celokazetová markíza je ideální do 5 metrů a 3 metrů na výsuv. Jak její název napovídá, celokazetový systém tvoří úplnou ochranu látky i konstrukce. Designová markíza Dakota je celokazetová a je určena do moderních staveb. Je kompletně hranatá a jde vyrobit do rozměrů 7 metrů na délku a 3,5 metrů na výsuv. Je možné ji dodat i se zabudovaným osvětlením. A v neposlední řadě také skvělá markíza Olivia, která je celokazetová, ale má oblý tvar připomínající olivu. Jde vyrobit v rozměrech až 7 metrů na délku a 4 metry na výsuv. I tuto markízu je možné dodat se zabudovaným osvětlením. Díky různým cenovým kategoriím a bohatému designu je opravdu z čeho vybírat. Více v dalším videu. Stačí kliknout na markízu, která je vám sympatická a dozvíte se další zajímavosti, například o kotvení, ovládání nebo o výběru látky.